Takže v tomto díle si ukážeme, že jak budu hrát jak Rennyho v Robloxu. Já to neumím vůbec, takže... Sakra, proč se to jde? Jo, dej to otevřít. Teď tady určitě někoho nachytám. Ha! To je nějakej hlupák. To neumím. Ach jo. Proč mě utekli, oni to umí hrát líp než já. Co? Co se tady zasekla? Co? Jak to oni bugli nebo? Možná tady se dá bugnout? Co? Co to je? Co? Oni asi bugli. Že se nemůžu hýbat. Tak to je sakra. Babice. No, oni mě nebugli. Tak to je dobrý. Jsem říkám, že jsem v tom začátečník. Což je špatná. Takže že mě nejde otevřít dveře. Co je? Blbější ogrony asi nedokážu asi představit. Srap. Odhlásil se. Tady tě mám. Šel na záchod? Se vykadit? Asi. A nebo se zase odhlásil. Teď jsem ho zabila. To je dobrý, no. Já jsem ještě nikoho nezabila. Velice mě těší. Že jsem vás mohla zabít, mistře. Nevím, jestli můžu říkat mistře. Co? Co to je? Asi nejde. Já vím, že to jde. Já jsem něco tam teď nehodl. Sám bych se strašně hloupej grany. Tady nikdo není.
co na ten jde záchod. Jsem tady slyšel někdo vykadit. Tady nikdo na kadejky nešel, takže... No, nikdo by se tady mohl jenom tak ukázat. Hele! Neschovává se tady náhodou nikdo? Já vím, že se tady schovává. Hele, ahoj! 30 peněz, to tak to je dobrý, no. Já jsem ještě Grannyho nikdy nedostala, takže... Proč? Já chci otevřít tohle. Ale kouká na mě mrtvá holka. Někdo vystoupil? A 32, já... Mě to baví. Měl bych se skončit jako ta poraněná slepice. Nej, tady... Ne. Neschováváte se tady? No tak náhodou. Škoda, otevřela jsem to já. Jako by to otevřel někdo jiný. No už mi to začíná jít ve těch 2 minutech. Ale ne, otevřít dveře mi nevážně nejdou. Jako kořeny. Neumím otvírat dveře, jako babička stará. Stará baba. Proč se nepře? Babo. Tady nebudeš hodinu otvírat dveře. Když tě hraju já. No to je zvláštní, že když hraju já, tak... Co jsem jenom dva, pořád chodím, bloudím sem a tam. Jedna minuta. Ty už nikdo není. Hele. Já jsem ale tak pomalu šel na klučičáky. Aha, ten je dobrý. Tak by jsem před Grannym nedokázala utíkat. Jseš tady? Jsem bába z bába z mokřin, tak to je dobrý. Ach jo. Ona se taky nevlezu, no. Proč? Proč je o minuta? Minuta. Trapná minuta, kde Granny nic nezabije. Vy taky nic. Proč? Před chvilkou tady ten jeden hráč byl. Tady ne. Škoda, že ve skřínkách nikdo není, ale já mám krvavou pusu. A teď ukončí se bohaté zasnění. Ani ne, za tu dobu ani neodemřu dveře. Takže mám smůlu. Ne, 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 zabiju tě, zabiju tě, zabiju, zabiju, zabiju. Jsem tě chtěla zabít.